Best Cooperation of the Year 2016. First place, Development of the Sci Trace. The project leaders were the Central European Institute of Technology, CETEC, from Brno, and the company Atom Trace and Tescan. The result of this cooperation is an analytical instrument, Sci Trace. Nacházíme se vlastně v laboratoři laserové spektroskopie, která je součástí Středoevropského technologického institutu CETEC. My se tady zabýváme vývojem metody spektroskopie laserem bluzeného plazmatu. Jedná se vlastně o analytickou metodu, která pomocí laserového svazku analyzuje chemické složení materiálu. Zde na akademické půdě jsme po 5 letech bádání a po 5leté spolupráci s průmyslovými partnery dohromady vyvinuli přístroj Sci Trace, který je využitelný jak na akademické půdě, tak v průmyslové oblasti pro obecnou materiálovou analýzu. Přístroj umí analyzovat kapalní, plynné i pevné vzorky. Využití je v automobilovém průmyslu, ve těžařském průmyslu, v geologii, biologii a tak dále. Na vývoji toho přístroje jsme spolupracovali řadu let s Tescanem a CETECem a jsme velice rádi, že ten výrobek jsme dostali v téhle podobě na trh. The scientists from the academic workplace CETEC, which belongs to the University of Technology in Brno, have been developing this new analytical method for many years. They appreciate their cooperation with the commercial world. Jsme nositeli té myšlenky, té vědecké myšlenky, a naši průmysloví partneři vlastně na základě naší specifikace, našich požadavků nám vlastně vyrábí ty přístroje. Jsme rádi, že nám funguje spolupráce s akademickou sférou. Studenti z akademické půdy mají u nás možnost získat praktické informace o výrobě a o oběhu firmy. A my na druhou stranu získáváme nové nápady a nové ideje, které potom můžeme realizovat.